A ještě jednou na druhou stranu. Přátelé, krásné předpoledne. Ještě jednou na druhou stranu. Momentálně nebudu nikoho, kdo dělá rozhovor, rušit svými informacemi. Každopádně ne všichni mě vidíte, doufám, že mě všichni slyšíte, a to je absolutně podstatná záležitost. Tak já bych vás chtěla přivítat samozřejmě na finále soutěže Československá CV fotokniha roku 2011, ale v tento moment začínáme ještě úplně oficiálně. V tento moment začínáme jenom informacemi pro hlavně tedy porotce, kteří se nám pomalinku ještě slízejí, už jedou někteří výtahem, někteří parkují, takže ještě chvilinku rozhodně na ně počkáme, protože ti jsou dnes taky velmi podstatnou složkou dnešního tedy dopoledne a vůbec soutěže CV fotokniha roku 2011 a tentokrát letos tedy už nejenom česká, ale československá. Je to druhý ročník, takže už jakási tradice, jakousi tradice jsme nastolili a já doufám, že příští rok se připojí ještě nějaká jiná třeba třetí země. Já doufám, že už jste si prohlídli krásné CV knihy, protože o těch je to tady primárně. Dnes ano, hlavní roli tady CV knihy od Fotolabu. A my jsme tady dnes při krásném datu 22.2.2011, už na druhém ročníku finále soutěže Československá CV fotokniha roku 2011. My dnes tady zvolíme s naší porotou, jak tedy českou, tak slovenskou, nejkrásnější CV fotoknihu. Pět z nich vybereme a potom z těch pěti, jak slovenských, tak českých, vybereme jednu, tu jedinou, která vyhraje zkrátka dnešní soutěž, nebo soutěž, která se koná celý tento rok. Tak přátelé, já už jsem řekla, proč jsme se tady sešli, poprosila bych možná, abyste mě poslouchali, jinak nevím, co bude, ale mám tady Václava Nojda, tak kdybyste náhodou neposlouchali, tak my to s Vaškem nějak vyřídíme, zařídíme. Tak ne, to byla legrace. Vašek je tady, členové poroty jsou tady, Věta Lutovská, taky ano, vítám tady všechny členy poroty, ať už z české nebo slovenské strany. Poprosila bych Pavla Schreibera, aby přišel sem za mnou, protože Pavlík by vám jistě za Fotolab, za celé knihy taky něco řekl a on se tam ještě vítá za další členkou poroty. Takže Pavle, jestli mě slyšíš, pojď prosím tě za mnou. Poprosím tě, Petře, taky prosím za mnou. A Petr je tedy už po druhé, v druhém ročníku předsedou poroty a koho nejdřív chlapi nechám mluvit? Ano, tady, předsedu, tohle s tím. Tak se střihněte, dobře, tak mám na vás na každý jednu otázku. Kdo vyhrál? Pavle, prosím tě, řekni mi, druhý ročník, tedy už tradice, a koho vůbec to napadlo? Mě by to zajímalo, protože na tuhle otázku mám pocit, známe se dlouho, ale nezeptala jsem se tě za ty dva roky. Takže koho napadl tento nápad? Dobrý den. Tak jenom bych vás chtěl všechny přivítat tady trošku s tisném prostoru, přišlo nás víc, než jsme mohli očekávat, za což vám děkuji. Vítám tady naše hosty ze Slovenska, kteří vážili dlouhou cestu, aby se naší mezinárodní soutěže mohli zúčastnit. A nyní k tvému dotazu. Samozřejmě CV fotokniha známá byla, ale věděli jsme od spousta lidí, že neví jak na to. Tak jsme si říkali, jak zábavnou formou k tomu. A myslím si, že to byl nápad Petra Turečka, jako všeho od nás u firmy, co se týče marketingu. Tak jsme jednoduchou formou zvolili tento systém, kdy každý, kdo si sestaví tuto CV fotoknihu, ji může vlastně ukázat, může se jí poklubit
a i tohle zábavnou formou i eventuálně něco vyhrát. Takže loni jsme to dělali sami, letos už i s kolegy ze Slovenska. No a jak to bude dál, vám řeknu až na konci tohle programu. Tak tohle já ti děkuju a teď Petr. Petře, já mám pocit, že teď už možná více věnuješ pocit než zpívání. Není to můj pocit, nebo jak to máš? Máš to tak na půl, anebo co tě momentálně třeba nejvíc baví? Protože ten zpěv samozřejmě děláš dlouho, to fotografování zase tak dlouho ne, i když možná taky už 10 let. No, není to pravda. Já jsem muzikant a fotografii mám jako záruku. Je pravda, že se to snažím robiť profesionálně, ale nemám po ambiciu, aby som sa tým živil. Já chcem poděkovat firme CV Fotola Praha, s kterým spolupracujem a vyvolali všetky moje fotky. Sú skvělí, profesionální, od Pavla až po posledného člověka, Pavla Šrebra až po posledného člověka v laboratoriu. Tak skvělá firma, přišli s tímto dobrým nápadom a myslím si, že urobili veľa radosť, veľa fotografom, pretože darmo, čo je na papieri, to je lepšie. Okrem svadby. Takže, čo je na papieri, to je lepšie a ja si myslím, že vytvárajú možnosť nie len ako mať peknú by som povedal spomienku alebo prezentáciu pre niektorých fotografov, ale je to aj taká reflexia pre fotografov, ako iní reagujú na ich fotky. Čiže ona má trošku taký, akože poviem takú nadávku, že edukatívny charakter. Lebo ľudia potom vidia, že ako sa majú krotiť v tom fotení, pretože digitál dneska umožňuje fotiť strašne veľa a strašne Pavlovi Šrajbovi a všetkým ľuďom, ktorí to končí, tak dúfam, že sa budú zase kamaráti Česky a Slovensku. Dáva svoje boty, svoje míče do tu busu, než se týká všichni pět, do jakéhokoliv z těchto tu busu, pod samozřejmě číslem té dané knihy můžete hlasovat. A za chvilinku, až proběhne hlasování na slovenské straně, tak se připraví také porota z Čech, postupuje do velkého finále. To samé uděláme zpětku na druhé straně a potom z těch 10 knih, tedy 5 slovenských a 5 českých, vybereme tu absolutně nejlepší. To jsem zvědavá. Já jsem tady byla asi hodinu a půl předem, prohlížela jsem si knihy, protože ty jsou absolutně nejlepší. Taky možná pro novináře jedna. To barma je dobrá. 20, protože fotografky profesionální, které jsou tu, vědí, že treba docenit právě to, že to bolo ťažké urobiť tie snímky, sú pod vodou urobené. Ja som tajne dúfal, že to bude na druhom mieste. Ale je to pohybový. Tak ja myslím, že to tam dělali. Ja som súhlasil, že bude na druhom mieste, možná ešte bude na prvom. Protože týchto pět je vysiáta do toho finále veľkého, ale teď se poďme ze slovenské strany otočiť. A Česku, ja prosím opäť tady porotce, jejichž jména přečtu, protože teď se poprosím Petra, aby...